Integrovaný regionální operační program pro lepší život v regionech. Město Vyškov leží v Jihomoravském kraji na řece Haná, 30 km severovýchodně od Brna. Žije zde přibližně 21 000 obyvatel. Ve Vyškově najdeme pamětihodnosti, školy, sportoviště, muzeum Vyškovská, kino a další kulturní objekty. Ve Vyškově je i několik subjektů poskytujících sociální služby. Chybělo tu ale místo, kde by se tyto služby nabízely pod jednou střechou. Římskokatolická farnost Vyškov přišla s nápadem, jak tento problém vyřešit a zároveň u toho využít chátrající faru v Kostelní ulici, která už léta neměla využití. V rámci projektu podpořeného z integrovaného regionálního operačního programu farnost Vyškov objekt zrekonstruovala a proměnila ho v polyfunkční dům, komunitní centrum Bohumíra Bunži. Realizace tohoto projektu v prvé řadě soustředila různé organizace a sociální služby do jedné budovy. Takže i mnozí klienti nemusí chodit po celém Vyškově, ale je to tady v jedné budově. A také ty organizace začaly mezi sebou více spolupracovat, než když každá z nich sídlila někde jinde. Dalším přínosem bylo, že jsme vrátili do téhle historické budovy život. Ve druhém podlaží byl zrekonstruován multifunkční sál a instalována výtahová plošina, díky které se dům stal bezbariérovým. V komunitním centru teď sídlí Charita Vyškov společně s dalšími dvěma organizacemi Centru pro rodinu a Dialog a generační soužití. Charita Vyškov poskytuje celkem 6 sociálních a zdravotních služeb, které jsou registrované. V rámci komunitního centra poskytujeme dvě služby, centrum denních služeb, to je ambulantní služba, a pak tady máme zázemí pro terénní službu osobní asistence. Naši klienti jsou především seniori a handicapovaní. V rámci centra denních služeb se tam objevují klienti mentálně postižení a případně i se zkušeností s duševním onemocněním. Centrum pro rodinu zase vede předmanželskou a manželskou poradnu, klub maminek a setkávání seniorů. Poslední společnost Diogenes se stará o propojování lidí napříč generacemi. Nabízí hlídání dětí, gentleman klub nebo třeba čtecí babičky, které chodí číst dětem do nemocnic a školek. Pro veřejnost jsou určeny i kulturní akce, které se pořádají v multifunkčním sále komunitního centra. Vybudování komunitního centra udělalo radost mnoha lidem z Vyškova a okolí. Ti se teď mohou setkávat v místě s pestrou nabídkou služeb, které jim ulehčují a zpříjemňují život. Vznikají tu nová přátelství a díky projektu ožila nejen zchátralá budova, ale i centrum města.